Christian life does not promise that your life, everything goes right side up. A Bůh nezaslibuje, že v křesťanském životě všechno bude ideálně v pořádku. In fact, sometimes it's the opposite. Ale naopak, někdy to je také přesně obráceně. God uses those things to teach us to cling to Him more and depend on Him more. A Bůh nás vlastně skrze ty těžkosti učí, abychom se na něm, k němu upínali a na něm byli závislí. Our theme for the week has been upside down. A téma našeho kempu celého týdne bylo vzhůru nohama. More specifically, how to live right side up in a world that's upside down. Tedy konkrétně, jak žít správně ve světě, který je vzhůru nohama. I think for me, it's been one of my favorite themes. A pro mě tohle byl asi jedno z nejoblíbenějších témat. I think it's so obvious to see. It's so crystal clear around us. Protože je to úžasně viditelné a patrné ve věcech kolem nás. Everybody has experienced and seen in their own life that things aren't right side up. Protože každý z nás zažívá a vidí, že věci kolem nás prostě nejsou v pořádku. But tonight I want to show you what is, I think without a doubt, what is the most upside down in the entire universe. A já bych chtěl dnes večer se s vámi podělit o to, co jednoznačně je tím v tomto vesmíru skutečně nejvíc vzhůru nohama. And this truth is all over in the Bible. A tato pravda je v Bibli. But we're just going to look at one specific place. Ale podíváme se na jedno konkrétní místo. I'm going to read just a brief story and give some explanation. A tak si přečteme kratičký příběh a dáme tomu takové stručné vysvětlení. So this is what we are studying through in our little church in Gladno. A tady je jeden úsek z textu, který postupně od začátku studujeme v našem malém základě. Every week we meet and we study the Gospel of Mark. A my se scházíme každý týden a studujeme postupně evangelium podle Marka. Chapter 10, verse 35 begins like this. James and John, the two sons of Zebedee, came up to Jesus, saying, "Teacher, we want you to do for us whatever we ask you." And he said to them, "What do you want me to do for you?" They said to him, "Grant that we may sit one on your right and one on your left in your glory." Přistoupili k němu Jakub a Jan, synové Zebedeovi, a řekli mu: Učiteli, chceme, abys nám učinil o cokoliv tě požádáme. On pak jim řekl: Co chcete, abych vám učinil? Oni mu řekli: Dej nám, abychom se ve tvé slávě posadili jeden po tvé pravici a jeden po tvé levici. Now, this is an interesting story about the disciples of Jesus. A tohle to je skutečně zajímavý příběh o učedníků, kteří následovali Ježíše. They've been following Jesus now for about 1 or 2 years. A v té době, kdy tohle se událo, asi rok nebo dva, Ježíše následovali a měli mnoho zajímavých otázek. And Jesus has an interesting answer. A také teď jim Pán Ježíš dává několik otázek na odpovědi. The Israelites, the Jews, had been oppressed at this point for 400 years. Židé té doby byli asi už 400 let pod nadvládami různých národů. They were under the Babylonian Persian Empire. Nejprve byli pod babylonskou nadvládou, babylonsko-perskou, nebo médo-perskou posléze. Then they were under the Greeks. Posléze řecká nadvláda. During that time, a group of Israeli soldiers formed a band. A v té době i některé skupiny Izraelců sformovaly takový odpor. Some freedom fighters. Takové bojovníky za svobodu. They fought fiercely against Rome. A to se událo posledně pod tou římskou nadvládou a oni velmi zuřivě proti té římské nadvládě bojovali. They fought against a brutal man named Antiochus Epiphanes. A oni bojovali proti brutálnímu muži, který se jmenoval Antioch Epiphanes. But their hope was quickly dashed away. Ale ta jejich naděje, která zpočátku jako velmi se zářila, tak velmi rychle zmizela. The Romans came. Přišli Římané and they crushed the Israelites. A Izraelce pobili. They brutally murdered many of them. A brutálně mnohé z nich zavraždili, zabili. They allowed them a lot of freedom, but there was a lot of oppression.
A přestože jim dovolili určité svobody, tak ten národ byl velmi utiskován. So at this time, they're under Roman rule. A tak v tento čas, ve kterém čteme ten příběh, tak jsou Židé stále pod římskou nadvládou. Paying Roman taxes. Platí Římanům daně. They're using Roman money. A používají římské peníze. They're hopeless. Jsou naprosto beznadějní. They're hoping that help's going to come. A tak jako neustále vyhlíží nějakou pomoc, že přijde. And that's when they meet Jesus. A v této situaci potkáváme Ježíše. They meet a man that they've been hoping and waiting for over 400 years. Oni potkali člověka, na kterého čekali přes 400 let. Man that they believe is what they call their Messiah. Člověka, o kterém věřili, že bude jejich spasitelem, Mesiáš. That's going to lead them to victory over Rome and over all the nations that are against them. Člověka, o kterém věřili, že povede proti Římu, proti jakékoliv nadvládě. The man that would come through the line of King David that would conquer all of his enemies. Muž, který přijde v linii králů izraelských a porazí všechny nepřátele. And they were right. A oni měli pravdu. Jesus was the Messiah. Ježíš byl Mesiášem. Jesus came to use his power. On přišel, používal svou moc to save, aby zachránil. but not the way that they thought he would. Ale úplně jiným způsobem, než oni čekali. Jesus came in a very unorthodox way. On přišel velmi skutečně neortodoxním způsobem. The way you might say it was upside down. Způsobem, který byste řekli, že je vzhůru nohama. Look at Jesus' answer to their question. Podívejte se na odpověď na otázku, která před ním padla. Let's just read the check. A Ježíš jim řekl, nevíte, co žádáte. Můžete pít kalich, který já piji, nebo být pokřtěni křtem, který já jsem křtěn? Oni mu řekli, můžeme. Ježíš jim řekl, kalich, který já piji, budete pít, a křtem, který já jsem křtěn, budete křtěni. Není však má věc dát někomu usednout po mé pravici nebo levici, ale usednou tam ti, pro které je to připraveno. So they think Jesus is going to go to power, he's going to go to glory, he's going to rise up to be the great Messiah that they've been waiting for. A tak ti učedníci si mysleli, že Ježíš, Mesiáš, prostě zestoupí ve své moci, dostane se do vlády a oni, že se dostanou nahoru s ním. And these guys know Jesus. A tito lidé Ježíše znali. And so they're saying, Jesus, we know you, we've been following you, so when you get your power, why don't you give us some power so we can sit in your right and on your left? A oni požadovali po něm, Ježíši, jakmile ty se dostaneš k moci, tak my chceme mít tu moci také a sedět po tvé pravici a levici. Now there's 12 disciples. Víte, že tam je 12 učeníků, There's only one right and one left. ale jak si nalevo a napravo je jenom jeden a jeden. So they pulled Jesus away from the rest of the people and they say, Jesus, let us have the right and the left side. A tak tihle dva dobráci vlastně Ježíše odtáhli do těch ostatních a říkají mu, ať mohou sedět na těchto vyvýšených místech. Special favor from you. So we want you to promise now that when you're sitting on the throne, that we can have your right or left. A oni v podstatě si snaží zavázat už teďko dopředu, aby až on bude na trůnu, tak oni seděli na těch vyvýšených místech. Now how did the rest respond? Ale je zajímavé vědět, jak ten zbytek těch učedníků reagoval. Když to uslyšelo těch 10, začali být na Jakuba a Jana rozmrzení. So that makes sense. Tak to docela dává smysl. We would respond the same way. Asi úplně stejným způsobem bychom reagovali. We want a piece of the pie. Prostě bychom taky chtěli kus toho koláče. And the issue here is power. A pozor, to, o co tady jde, je moc. And authority and importance. Autorita a důležitost. So this leads us this evening to our whole point, okay? Tohle nás vede k tomu jádru. Verse 42 is what Jesus says. A v 42. verši potom čteme, co Pán Ježíš řekl. Ježíš si je zavolal a řekl jim, víte, že ti, kteří se zdají být vládci pohanů, panují nad nimi a jejich velcí nad nimi vykonávají svou svrchovanou moc. Now, this is a very applicable message to this very moment. Tohle je verš, který můžeme použít dneska. How's the Czech government? Jak je česká vláda? How's Mr. Nečas doing? I think he's about
I think not. Jo, jak naše vláda, jak pan Nečas. This is a message that the Czech government needs to hear. A to je přesně zpráva, kterou česká vláda by měla slyšet. What is the main title of all the departments of government in the Czech Republic? What do you call them? Co je ten hlavní název většiny ministerstev, tak jak je máme? Jak je nazýváme? Ministries, ministerstvo. Jo, ministerstvo. Do you know what that means? Víte vlastně, co to znamená, ten význam toho slova? In America, we have the same thing. Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Defense. V Americe máme stejné ministerstvo zahraničí, ministerstvo financí. We call officials who work for the government civil servants. A nazýváme ty úředníky, kteří pracují pro vládu, jako občanskými služebníky. So where do you have that same title? You have the ministries. Takže v podstatě oni mají službu, jsou ve službě. So what is the purpose of government? A tak co je účelem vlády? It's to serve. Sloužit. I guess to help the people. Pomáhat lidem. Protect the people. Minister to the people. Chránit lidi, skutečně sloužit jim. In fact, a government official is to make sacrifices of himself so that others around him can have a better life. A tak v podstatě význam toho slova nám jasně říká, že ten úředník vládní by měl vlastně činit vlastní oběti, aby ti druzí se měli lépe, aby jim mohl pomoci. He used to look out at his country. Měl by hledět na tu svoji zemi. And say, I want to help them have a better life. A měl by přemýšlet nad tím, jak jim pomoci, aby měli lepší život. So let me ask you this question. A tak mi dovolte zeptat se na jednu otázku. What kind of car does Zeman drive? Jaký typ auta řídí prezident Zeman? What kind of house does Nečas live in? Nebo v jakém domě Nečas žije? Where did Havel live? Nebo kde žil Havel? Did he live in a little cottage not by the Rindy? Žil v nějaké malé, nebo žil někdo z nich v nějaké malé chaloupce u rybníka? How about Putin? Where does he live? Nebo třeba takový Putin, kde Little žije? shack? Malé chatrčí? Mike drives a Trabant? Řídí Trabant? How about Obama? A nebo třeba Obama? Mike, he lives in a little Panama, right? Určitě žije v malém paneláku. How do these people live? Jak žijí? Why do they live that way? Proč takhle žijí? Because what Jesus says is why people want power and authority. Přesně z toho důvodu, nebo s tou příčinou je stejný důvod, proč lidé touží a chtějí moc. They want power and authority over you for themselves. Protože chtějí moc nad vámi pro sebe samotné. You guys heard what happened yesterday at the EU, at the summit? A možná jste slyšeli, co se stalo včera na summitu Evropské unie. They're going to cut government spending. Tak rozhodli, že odříznou vládní výdaje. They lowered the VAT tax to 5%. Snížili daň z přidané hodnoty to only 5%. Aha, pouze na 5%. Did you hear that? Slyšeli jste to? No. Ne. Why? Proč? Because it didn't happen. Wait, did you hear Obama said he's gonna try to save taxpayers' money, so he's gonna start flying economy. Slyšeli jste, že Obama se rozhodl snížit své výdaje a bude lítat ekonomickou třídou? No, he's gonna start packing his own lunch. Ale nebude si připravovat svůj vlastní oběd? That doesn't happen. To se taky nestalo. Why? Proč? Because no one who gets power uses it to help others. Protože nikdo, kdo tu moc získá, tak ji nepoužije k prospěchu druhých. The story of our world, the story of every government, the story of every man in power is to use his power for his own glory, for his own. A ten příběh, který se neustále opakuje, kdy ta vláda používá v jakékoliv zemi moc pouze pro sebe, se opakuje. They call themselves servants. Nazývají se služebníky, manifest themselves as dictators. Ale sami sebe projevují jako diktátoři. And Jesus says to his disciples that their way is going to be a completely different way. Ale to, co se tady Ježíš snaží učedníkům vysvětlit, je, že on a jejich cesta bude úplně jiná. 43. verš. Avšak ne tak je tomu mezi vámi, ale kdo by se chtěl mezi vámi stát velkým, bude vaším služebníkem. A kdo by chtěl být mezi vámi první, bude otrokem všech.
Now these words are quite incomprehensible to us. Tohle je dost obtížně srozumitelné pro nás. Why do you want to rule? Why do we want to rule? Proč chceme vládnout? Because we want to have authority over others. Abychom měli autoritu nad jinými. Now this is really almost incomprehensible. This is almost, we're not able to comprehend this, understand this. A tudíž je těžké tohleto pochopit. Why? Proč? Because Christ is saying authority is to serve. Protože on říká, že autorita znamená sloužit. He says, you want to become great? Říká, chcete být velkými? Become a servant. Staňte se služebníky. Become a slave. Staňte se otroky. And with these words, Jesus turns our entire system upon its head. A v podstatě těmito slovy Pán Ježíš obrací náš systém v podstatě vzhůru nohama. We've looked at man this week. Dívali jsme se na člověka. How we use our muscles, we use our own strength, we use natural authority to exalt ourselves and to suppress women. Říkali jsme si o mužích, kteří používají své svaly, svou přirozenou vlastně autoritu, fyzickou konstitucí danou autoritu, aby utlačovali ženy. Women using their minds, their emotions, and their bodies to manipulate men to get what they want. A nebo naopak ženy, které používají svoji mysl a své tělo, aby zmanipulovali zase muže, aby získali, co chtějí. And Jesus says that everything that we have been given, we ought to use to serve and to minister to others. Ale Ježíš tady jasně říká, že všechno, co jsme dostali, co máme, máme použít k tomu, abychom druhým sloužili. And in verse 45, Jesus tells us why it ought to be this way. A v 45. verši Pán říká, proč to takhle má být. Vždyť ani syn člověka nepřišel, aby si nechal sloužit, ale aby posloužil a dal svůj život jako výkupné za Pána. Now this is Jesus uses an Old Testament phrase about himself. He calls himself the Son of Man. Pán Ježíš tady používá vlastně citaci ze Starého zákona a sám sebe nazývá synem člověka. It's a title of authority. Což je titul, který vyjadřuje autoritu. We have president, we have prime minister. Jesus, he's the Son of Man. Máme tituly jako je premiér, prezident a ten Ježíšův je syn člověka. It means he's the greatest man. Což vlastně znamená jako největší člověk. The most powerful man. Nejmocnější. What if Nečas said that? What if Obama said that or Putin said, I'm the greatest man? Co kdyby Nečas, Obama nebo Putin řekli, já jsem ten největší člověk? Right? They probably never said it, but they think it. Oni to teda nikdy neřekli, ale pravděpodobně si to myslí. How do they prove it? Jak to dokážou? They can't. Nemůžou. Because they're not. Nemůžou, protože nejsou. How did Jesus prove he was the greatest man? Ale jak Ježíš dokázal, že byl skutečně tím největším člověkem? He read people's minds. On četl lidem myšlenky. He made them walk. Dal, aby mohli chodit. He cleansed them from leprosy. He made them see. Očistil je z malomocenství. Dal jim zrak, aby mohli vidět. He created bread. Vytvořil z ničeho chléb. He did things that only someone who has immense power can do. On dělal věci, které někdo, kdo má nekonečnou moc, může dělat. And he had unending power because he was the Son of God. A on měl skutečně tuto nekonečnou moc jedině kvůli tomu, jedině protože byl synem Boha. If you read the Gospels, A když čtete evangelia, story after story of Jesus using his power, using his power, using his power. Tak příběh za příběhem vidíme, že Ježíš používal svoji moc. And you know you'll never read in the Bible. Ale víte, co nikdy se tam nedočtete? You will never read that Jesus used his power for himself. Nikdy se nedočtete, že by použil svoji moc pro sebe samotného. He fed others. Sytil jiné. 40 days in the wilderness, he had stones, could have made it into bread, didn't feed himself. 40 dní byl na poušti, sám na poušti, mohl kameny kolem sebe proměnit v chleba, ale nikdy to neudělal. Caesar, who he made, is living in a palace and Jesus has no place to lay his head. Cezar měl palác v Palestíně, nebo v té oblasti celé, ale Pán Ježíš neměl, kde si sklonit hlavu. Never once used his power for himself. Nikdy nepoužil jeho vlastní moc pro sebe samotného. Forgot my lunch. Makes a stone into bread. Zapomněl jsem si oběd, promění kámen, Bůh a mám oběd. Never. Tohle nikdy neudělal. Why? Proč? Jesus tells us because he did not come to be served. Protože jasně řekl, že nepřišel, aby si nechal sloužit.
Jesus says, I'm the most powerful person. I'm the ruler. I'm the king of the universe. A Ježíš říká, že já jsem ten nejmocnější vládce, já jsem král celého vesmíru. But I didn't come to be served. Ale nepřišel jsem, aby mi bylo slouženo. He didn't say I'm the president, he didn't say I'm the premier, he didn't say I'm the head of this ministry which serves. He said I'm the king. On neříkal, já jsem premiér, já jsem šéf tady nějaké služby, která vám slouží. Now, what do you think of when you think of a king? Ale řekl, já jsem král. A co si myslíte, když někdo řekne, že je králem? Everyone's seen TV. Tak každý z vás viděl někdy televizi. You've seen what the TV portrays a king as. A tak asi si dovedete představit nějakou představu krále. And sometimes you see those shows with the king, he's effeminate. He's almost like woman. Aha. A někdy ty králové vypadají, jsou zobrazení téměř takové jako hodně ženské. Oh, you know, he's sitting on his throne, he's eating his grapes, he travels around in his golden carriage. Když sedí prostě na trůnu a nechá se vozit v nějakém zlatém kočáře. On lap, he's got a little pink poodle. Na koleno má malého růžového pudla. That's the kind of king I think of when I think of whether he was not a king of France. A tak třeba takhle si představuju, když si představuju třeba krále Francie. Just this kind of wimpy king. He uses everything, he's fat, he eats all the time, he uses the people for himself. Prostě takový zbabělý král, který prostě používá ty lidi kolem sebe jenom pro sebe, je přežraný, tlustej a Yeah, now this is the kind of king, he's sitting there. A takovýhle druh krále prostě sedí na tom trůnu. The people enter in, yes, your highness, yes, your highness. A ty lidi kolem se klaní a prostě ano, vaše milosti, ano, vaše milosti. What happens when they leave the room? Ale co se stane, když lidé opustí tu místnost? Such a wimp. Si řeknou, no ten chlap, to je zbabělý. He is such a pathetic, fat king. To je tak smutný, ubohý, tlustý král. Nobody respects him. Nikdo ho nerespektuje. And the only reason he keeps his power is because he has a lot of money. A ten jediný důvod, proč si drží tu moc, je protože má hodně peněz. That's not the kind of king Jesus was. Ale pozor, tohle to není ten druh krále, jakým byl Ježíš. He's a different kind of king. On je naprosto jiný typ krále. He's a manly king. Je to naprosto mužný král. He's a powerful king. Mocný. He's the kind of king like the old kings that would go out to battle. To je typ krále jako ti staří, kteří neváhali jít do bitvy. He takes his weapons. Bral zbraň. He doesn't stand on the side of the battle and just tell them what to do. He goes into battle. He's on his horse. He rides into the war with them. A nejenom, že by říkal někde z pozadí, někde z velitelského stanu druhým, co mají dělat, ale sám bral zbraň, jeho tedy zbraně a šel do první linie. He comes back sweaty and bloody. A vrací se spocený a zakrvavený. He's the kind of king that's in the front. He risks his own life for the rest of his men. A je to ten druh krále, který je v první linii a riskuje svůj vlastní život pro vlastní muže. He's the kind of man that when his men see him, they have respect and honor and fear. A to je skutečně typ krále, který má v očích těch lidí kolem něj respekt a skutečnou úctu. He's the kind of king. He's a king because he's brave. He's a king because men respect him and fear him. A je to skutečně král, protože má respekt a protože má skutečně údiv a bojí se jej. He doesn't have a little lapdog. Nemá nějakého pitipsíka. He's a man of power and glory. Ale je to muž skutečně slávy a moci. And when he's not in the room, a když není v místnosti, people speak of ways that honor him and glorify him. Tak přesto lidé o něm hovoří tak, že jej oslavují. This is who Jesus is. A tenhle typ krále, to je Ježíš. He's a true living king. Je to skutečný živý král. He's not the king of France, he's not the king of Britain, he's not the king of the Czech Republic. Není to král Francie, Británie, České republiky. He's the king of the world. Ale je to král světa. And yet, how did he come? A jak se jim stalo? Did Jesus enter in glory in the golden carriage and on a horse? Stalo se to tak, že vjel do toho svého království na zlatém kočáře, na nevím koni. Did he have an army behind him? Měl snad za sebou nějakou armádu, když vstupoval do paláce třeba. No. Nic takového. Jesus is the most powerful person ever entered into the world. Absolute humility and
lowliness. Ten největší a nejmocnější král vstupuje do svého úřadu v samotě a v ponížení. He has all power to destroy those who are rebellious. On měl veškerou moc zničit ty, kteří proti němu se bouřili. He saved others, Místo toho zachraňoval jiné, but he didn't save himself. ale sám sebe nezachránil. He has all power and he's crucified, he's pierced and hung on a cross. A měl tu moc, když byl křižován, když visel na kříži. And what did he cry out when he was dying? A co naopak křičel, když umíral? He says, Father, forgive him. Volal, Otče, odpusti. Friends, Jesus cried that out 2,000 years ago and he's been crying it out for 2,000 years since. A je to 2000 let, kdy Pán Ježíš zvolal toto na kříži. He cries out, Father, forgive him. A volal, Otče, odpusti. This is upside down. A tohle je přece úplně vzhůru nohama. Jesus should be destroying his enemies. Přece Ježíš měl být ten, kdo zničí ty své přátele. Can you imagine if King Charles went into a village and said, come with me, we're going to go do this. Dovedete si představit, kdyby král Karel přijel do nějaké vesnice, svolal ty lidi a uděláme tohle. And they said, no, I think not. I think we'll just stay here. Ale ti obyvatelé by mu řekli, no já myslím, že ne. You know what? I think we want a different king. A já si myslím, že chceme jiného Let's get rid krále. of this one. Tak jdeme za někým jiným. What would he do? Co by ten král udělal? How would he respond? Jak by reagoval? He would come with a fierce army and he would destroy the village. Pravděpodobně přišel by prostě s armádou a tu vesnici vysoroval se zemí. Friends, this is what our world is. A takhle funguje náš svět. It's the kingdom of God. This world is the kingdom of God. Ale svět je království Boží. It belongs to him. Patří Bohu. He owns it. Vlastní je. What does he do? A co dělá? What should he do? Co by měl dělat? This is upside down. Jak vidíte, je to skutečně vzhůru nohama. What's going on right now over the world? Nebo jinak, co se děje teď napříč celým světem? What's going on in Egypt? Co se teď děje v Egyptě? What's going on in Libya? V Libii? What's going on in Turkey? Nebo v Turecku? In Iran and Iraq? Iránu, Iráku? All over the world, people are rising up in rebellion because they're evil and because their rulers are evil. Všude na těchto místech, ale nakonec po celém světě se lidé bouří, protože jsou zlí a protože se bouří proti zlým vůdcům. In Egypt, they just elect their first president, and then a year later, they throw him away. V Egyptě před rokem si ustanovili nového prezidenta, nyní po roce ho zase vyhodili. Jesus Christ comes into the world, he cannot be dethroned. Ale Pán Ježíš přichází do světa a nemůže být zbaven svého trůnu. But instead of coming to destroy, he comes to save. Ale místo, aby přišel ničit, tak přichází zachraňovat. I want to end tonight with what is perhaps something very important to say. A chtěl bych to celé shrnout něčím, co je velmi důležité říci. As I began thinking through these things, it occurred to me that it's easy for me to present the gospel to you in a way that's upside down. A já jsem si uvědomil, když jsem přemýšlel o tomto celém, že je pro mě jednoduché vám prezentovat evangelium. We ask, do you believe in God? A můžeme se ptát, věříte v Boha? Do you see your need for God? Vidíte vaši potřebu pro Boha? Do you have an interest in God? A máte nějaký zájem o něj, v něm? We often enter these conversations presenting you with the usefulness and the purposefulness of belief in God. A často při našich rozhovorech vám prezentujeme tu nezbytnost nebo výhody víry v Boha. So the essential question is, do you see the usefulness of God? Ale ta základní nezbytná otázka je, jestli skutečně vidíte to, že Boha potřebujete. But let me set the question right side up. A možná bych tu otázku měl postavit správně. Do you understand God's usefulness of you? Rozumíte God's usefulness? Are you useful to God? Rozumíte tomu, nebo chápete, jak vy sami jste užiteční Bohu? Are you? Jste? We ask,
is God useful to you? Do you need God? Do you believe in God? The question is, are you useful to God? My se stále ptáme obráceně, jestli Bůh je jako pro vás, v podstatě se ptáme, jako jestli Bůh je pro vás dost dobrý, ale ono to je obráceně. Jste vy dost dobří pro Boha? I think one of the dangers is to present the gospel to you as a help to you. Protože takovým nebezpečím je, když vám evangelium prezentujeme jako takovou pomoc pro vás. What use is God in your life? Tedy, abyste použili Boha ve svém životě, nebo to, co používá Bůh ve vašem životě. The question is, are you being useful to God? Ale tou skutečnou otázkou je, jestli jste vy užiteční pro Boha. Are you bringing Him glory? Přinášíte mu slávu? Are you fulfilling His purposes in your life? Naplňujete jeho záměry ve svém životě? We ask, do you believe in God? Myslím, vás ptáme, jestli věříte v Boha. But this is what I need you to understand. Ale myslím, že byste měli porozumět jedné věci. Your belief in God has nothing to do with His existence. Vaše víra v něj naprosto nemá nic společného s jeho existencí. Our belief, whether we believe or disbelieve, has nothing to do with reality. Naše víra nebo nevíra nemá nic společného a neovlivní skutečnost. I mean, you think about the absurdity of the question. Se zamyslete na tom, jak vlastně tato otázka je absurdní. You're asking the creature if they believe in the Creator. V podstatě se ptáme stvoření, jestli věří ve svého stvořitele. See, God's existence is really irrelevant. V tomhleto Boží existence, Question about His existence. no vůbec jako otázka o Boží existenci je naprosto irrelevantní. He exists. On existuje. And what we desperately want you to understand is He's not going to magically appear to prove Himself to you. A to, čemu musíme porozumět, je, že on se nehodlá, nebo žádným zázrakem se vám na lusknutí prstu neprojeví nějakým způsobem. Because He already has. Protože už tak učinil. Jesus Christ came into the world. Pán Ježíš přišel na tento svět. And He says He did not come to be served, but to give His life a ransom for many. A řekl, že nepřišel, aby si nechal sloužit, ale aby sám sloužil a dal svůj život jako výkupné za mnohé. Ransom means to buy somebody. A to výkupné znamená, doslovně to znamená někoho koupit. It means to purchase them. Skutečně zakoupit je jako věc. And that's what Jesus did. A to Ježíš skutečně udělal. He came to buy us. On přišel, aby nás koupil. He came to stand between us as a human shield. Přišel, aby stál mezi námi a před námi jako lidský štít. He came to save us from the wrath of God. A přišel, aby nás zachránil od Božího hněvu. All the rulers of the world want us to worship them. Všichni ti vládcové tohoto světa chtějí, abychom je uctívali. They want us to acknowledge their power. Chtějí, abychom uznávali jejich vládu. They want us to give them our money. A chtějí, abychom jim dávali naše peníze. But they're just like us. Ale jsou úplně stejní jako my. But Jesus Christ, the true King, came in full power and glory. Ale Ježíš Kristus, ten skutečný král, přišel v plné slávě a v plné moci. He gave everything to us. A on dal všechno nám. He's not asking anything from you. A od vás nic nežádá. He's not asking for your taxes. He's not asking for your money. On vás nežádá o vaše daně, o vaše peníze. He's not asking you to get religious. He's not asking you to go to church. Nežádá vás, abyste se pustili do nějakého náboženství nebo začali chodit do církve. This kind of king is completely upside down. Ten typ krále z toho, jak my známe běžně krále, je úplně vlastně obráceně, vzhůru nohama. But there's a reason he's not asking for anything from you. Ale je důvod, proč po vás nic nežádá. He doesn't need anything from you. Protože od vás nic nechce. He has everything. Má všechno. Everything you own belongs to him. Protože vše, co vy máte, patří jemu. You're alive because of him. Jste naživou kvůli němu. Your body belongs to him. Jeho tělo, respektive vaše your tělo, mind, vaše your tělo money, patří, vaše everything you have belongs to this king. Vaše mysl, všechno patří tomuto králi. And everything he's given us, we've used against him.
Ale my naopak všechno, co máme, používáme proti němu. He just goes like that and it's over. A když udělá takhle, tak všechno může With a mere thought, our life can end. Že v okamžiku může život skončit. And day after day we wake up breathing and living, experiencing everything He's given to us. A my den za dnem neustále žijeme a zažíváme, co nám dal. Yeah, we don't worship Him, we don't thank Him, we don't honor Him. Ale přesto my jej neuctíváme a neděkujeme. And what does He do? A co dělá? Does He come to squash us, to crush us, to destroy us? Zničil nás, přišel, aby nás zničil? No. Ne. He came and was crushed and was destroyed. Místo toho on sám přišel a byl zničen. To give His life to you. Aby sám dal svůj život za vás. Friends, this is the kind of king that you want. Přátelé, to je přesně ten druh krále, kterého chcete. This is the kind of king I believe that you would want to serve. To je přesně ten druh krále, kterému věřím, chcete sloužit. The kind of king who's done everything for you, who has served you. Typ krále, který udělal on všechno pro vás, sloužil vám. This is why the greatest crime in the universe is not to worship and to serve Jesus Christ. A to je také důvod, proč tím největším zločinem v celém vesmíru je nesloužit tomuto. There is no greater gift in the universe that can be given. A také nemůže být větší dar v celém vesmíru než tento, Than his own life. než jeho život. Now, I think one of the most difficult things to tell anybody when it comes to the gospel is what happens after life and after death. A asi to nejsložitější věcí, kterou je nutné vysvětlit, je, co se stane po smrti. It's easy for me to tell you what Jesus has done for you. Ono je jednoduché říci, co Pán Ježíš pro vás vykonal. The most difficult thing is for me to tell you what Jesus will do to you. Ale tou nejtěžší věcí je říci vám, co Pán Ježíš vám udělal. He's not a president. On není prezident, He's not elected. není volený He's not appointed to office. a není ani delegovaný do té kanceláře. He is a king. On je král And his king is eternal. a jeho království je He věčný will rule and reign forever. a bude vládnout navždy. And those who are against his rule and his authority will receive eternal judgment. A ti, kteří jsou proti jeho vládě, tak získají věčné odsouzení. The most difficult thing for me to ever stand, I can stand up here and tell you every theological truth, and the most difficult thing for me to tell you is that if you die and you do not repent, you will spend the rest of your life in hell. Já vám tady můžu stát tady před vámi a vysvětlovat vám každou teologickou doktrínu, ale to nejtěžší je skutečně vám říci, že jakmile zemřete a nebudete předtím činit pokání, Every Christian in here's guts just go like this when we talk this way. tak celou věčnost strávíte v pekle. A No. každý křesťan, který tohle má vysvětlit, skutečně to je velmi těžké a já tím svírám. No Christian says, I love telling people about this. Žádný křesťan neřekne, já miluju říkat toto lidem. I don't say this to try to threaten you. A já to neříkám, protože bych vás chtěl vystrašit, I say this because I love you. ale říkám vám to z lásky. If it is true, Protože pokud je to pravda, that Jesus Christ truly is the glorious and honored King the Bible says he is, a Pán Ježíš je tím vyvýšeným slavným králem, jaký Bible popisuje, and the greatest thing I can tell you is to bow your knees before him willingly. tak ta největší věc a nejdůležitější, kterou vám můžu říct, je, abyste dobrovolně před ním sklonili. Abyste se dobrovolně před ním sklonili. It's probably the last thing I'd ever want to tell you. A to je asi také ta poslední věc, kterou vám mohu říct. And I think that's what makes it probably the most important. Ale také to je to, proč to je nejdůležitější. Jesus Christ, he came into the world to save sinners. Pán Ježíš přišel na svět, aby zachránil hříšníky. To give his life as ransom for all. Vydal svůj život jako výkupné za mnohé. There's no one like him. Není nikdo jiný jako on. There's no one worthy of all praise and honor. A také není nikdo jiný, kdo by byl hoden veškeré chvály a slávy. Not simply because he is all powerful, A ne jenom proto, že je on všemocný, but because he is the greatest,
most humble servant that has ever lived. Ale protože je to ten největší, nejpokornější služebník, jaký kdy žil. He gave his life for you. A dal svůj život za vás. He went to the cross for you. Až šel na kříž pro vás. He has proved his love for you. Tím dokázal svoji lásku k vám. He has proved his honor and his worth. A dokázal tím i to, že i on je hoden té chvály, vaší chvály. And he has proved why he is the greatest king of all. A tím dokázal, proč on je skutečně tím největším králem všeho. He is going to come back. On se vrátí. Right? This room is very real. Tato místnost je velmi skutečná. Everything in here is physical. You can touch it, you can see it, you can feel it. Všechno v té všechno tady je fyzické, můžete se toho dotknout, můžete se toho. Jesus Christ has a real physical body, and he is going to come back in a real physical presence in person. A přesně jak teď tady Markus dokazoval, tak Kristus úplně stejně má skutečné fyzické tělo, ve kterém se vrátí. You will see him with your own physical eyes. A uvidíte jej skutečně vaším zrakem. You will hear his voice with your own real physical ears. A uslyšíte jeho hlas vaším sluchem. You will bow before him on your real physical knees. A pokloníte se, nebo kleknete na vaše kolena před ním. My desire is that you would love him with all of your heart, soul, mind, and strength. Ale mou touhou je, abyste jej milovali skutečnou láskou. He's coming to set the world, everything that's raw, that's upside down, he's coming to set it right side up. A on přijde, aby to, co všechno je vzhůru nohama, tak aby navrátil, aby to skutečně postavil zpátky na nohy. And what he's offering tonight, what I'm offering to you, is that your life would be made right side up through him. A to, co vám tady teď předkládám, je, že jedině on dokáže váš život postavit do pořádku, uspořádat je. I think at the end you just sing one more song, and then we'll have just a few announcements. A tak na závěr bychom mohli zaspívat pár písní a pak bychom si řekli jenom několik drobných oznámení.